Zdravím vás u tohoto videa na kanále Recenze.cz a dnes se podíváme na dva nejlepší gimbaly pro mobilní telefony, které můžete v současnosti koupit. Jsou nimi DJI Osmo Mobile 2 a Zhiyun Smooth 4. Ještě než se pustím do samotné recenze, chci připomenout, že oba gimbaly jsem zvlášť recenzoval a obě videa můžete najít na tomto kanále, pokud jste je tedy ještě neviděli, určitě se mrkněte, ať se o každém z nich něco dozvíte, protože toto video bude opravdu spíše porovnání a ukázání jednotlivých rozdílů. Začněme cenou. Oba gimbaly můžete v Česku koupit za 4000 korun. Oba modely mají také stejně odolný obal, který je vhodný na cestování. Výhodou modelu Smooth 4 je praktický tripod, který slouží také jako stojan. V běžném balení toto Osmo nenabízí. Někteří prodejci přidávají podstavec, ale řešení u Smooth 4 mi přijde mnohem lepší. Dále se dostáváme k samotným gimbalům a jejich funkcím. Krom té základní, tedy vyvažování telefonu a eliminace otřesů, nabízí oba také různý náklon, vertikální video a také ovládání začátku a konce nahrávání přímo na gimbalu. To funguje pouze pro propojení přes Bluetooth aplikací od výrobce, případně s profi aplikací Filmic Pro, kterou osobně používám a doporučuji. Mimo těchto funkcí má gimbal Smooth 4 ještě plno dalších tlačítek, včetně přepínání mezi hlavní a selfie kamerou, možnost manuálně ostřit nebo zoomovat pomocí bočního kolečka a také funkce sport módu, kdy díky zmáčknutí zadního tlačítka gimbal reaguje mnohem rychleji než v běžném módu. Na druhou stranu může být tolik tlačítek pro někoho až zbytečně hodně a gimbal od DJI je díky své jednoduchosti také lépe ergonomicky tvarovaný a proto se drží mnohem lépe než jeho konkurent Smooth 4. Oba gimbaly se liší také v nastavování náklonu kamery. Zatímco gimbal od DJI má klasický joystick, u Smooth 4 můžeme upravovat náklon pomocí druhého zadního tlačítka. Není to úplně přirozené a musíte si na to zvyknout. Na druhou stranu, až si zvyknete, ještě přesnější a já tento způsob poté, co jsem si zvyknul, preferuji. Malým zlepšovákem modelu Smooth 4 je záklopka v horním kloubu gimbalu. Pokud máte gimbal vypnutý, můžete ji zde zacvaknout a horní rameno se nebude samovolně hýbat jako u jiných modelů. Zní to jako maličkost, ale při cestování a přenášení je to velká výhoda. Pojďme se ale nyní kouknout, jak si oba gimbaly vedly v samotné redukci otřesů. Udělal jsem porovnávací video, kde jsem se snažil udělat totožné záběry s každým z nich. Můžete sami posoudit, který si podle vás vedl lépe. Podle mého názoru oba gimbaly skvěle splňují hlavní funkci. Pokud s nimi jdete nebo i běžíte, obraz je krásně plynulý a bez otřesů. Gimbal od DJI měl menší problémy se stabilizací blízko u země, kde byl navíc otočený vzhůru nohama. To šlo modelu Smooth 4 lépe. Obecně si ale oba vedli velice dobře a společně s optickou stabilizací, kterou má dnes většina telefonů, budou vaše videa vypadat opravdu plynule, ať už použijete jakýkoliv z nich. Já sám zůstávám u modelu Smooth 4.
Přesvědčily mě hlavně funkce Sport Mode a možnost manuálního ostření, které DJI Osmo Mobile 2 nenabízí. Ale pokud máte se značkou DJI dobré zkušenosti a chcete její model, určitě neprohloupíte a budete spokojení, protože oba tyto modely si vedou velice dobře. To je z dnešního porovnávacího videa všechno. Pokud jste ještě neviděli jednotlivé recenze srovnávaných gimbalů, běžte se na ně kouknout, najdete je na tomto kanále. Ještě předtím ale nezapomeňte dát like, napsat komentář a odebírat tento kanál, ať vám neuniknou žádné další recenze a tipy z oblasti elektroniky a technologií. Díky, že jste se dívali a já se na vás budu těšit u dalšího videa.